Dámstvo a panstvo, dovolte mi, abych vám představil hru Monbazou. Bazou? Bazou? Nemám nejmenší tušení, jak se to čte. Důležité je, že tahle hra je velmi podobná hře My Summer Car. Nicméně, na rozdíl od toho, že My Summer Car se mnou nikdy pořádně nekliklo, tak tahle hra vážně je moc fajn. A začínáme tady kolekci Flaganových košil. To je fantastický flanel, takzvané FF-ko. Vezmeme si modrou košili. Yes. No a naším cílem v téhle hře bude žít v poměrně malebné kanadské krajině. Tady máme dokonce pláž, to vypadá fakt cool. A naším cílem bude starat se o tady tohle autíčko, vyrábět nějaké srandy, které tady budeme vytvářet. Později budeme moct dokonce si postavit tady výrobnu našeho javorového sirupu. No a ve finále, dámy a pánové, pokud bychom potřebovali peníze, tak teoreticky můžeme pokácet stromy, rozštípat je, prodávat je. Hra je hodně interaktivní, neuvěřitelně se mi líbí. No a na začátku hry to je víceméně první moment, jo, co jsme tady. Jo. Tady toho moc není. Ale co je fajn, je, že můžeme hru ukládat, jo, máme tady telefon, si úplně nejsem jistý, k čemu je. Hádám, že tohle je nějaký vánoční update. Happy holidays, přesně tak. Máme tady ledničku, kde máme putín. Měli jste někdy putín? Výborná záležitost. Tady máme maplovej syrup. Já jsem si říkal, proč mám v lednici plíce? Je to maplovej syrup, který budeme dělat. A hádám, že vpravo nahoře to budou maple syrup jakožto žízeň. Putín bude voda, energie. A nemáme vodu implementovanou. OK, jak říkám, hrajeme ve velmi rané fázi, nicméně ten sandbox je fakt moc fajn, takže se půjdeme podívat. A zároveň, dámy a pánové, v téhle hře můžeme závodit, což je neuvěřitelně cool. Máme tady pár věcí, tohle auto je teda to hlavní, můžu změnit? Santa. A co takhle sterák? Machine. To je ono. Takže máme tady to-do list, dámy a pánové, ten mi říká use the tool adjustable spanner to screw a bolt, pak tady máme konik, těžko říct. Instaluj kolo. OK, můžeme nainstalovat kolo. Kolo máme přímo tady, takže já si ho vezmu. A prý na řidičové straně chybí. Já jsem úplně poprvé, když jsem to hrál, tak jsem tak 10 minut hledal nějaký zvedák a ono v podstatě stačí udělat tohle. Ale to vůbec nevadí, protože příběh z toho máme naprosto krásný. Takže kolo tam máme, nicméně není nainstalováno, takže jsem měl tady tenhle spanner. A pořádně to tady přitočíme. Tak, přitočeno. Výborně. Nicméně tímhle to nekončí, protože každé kolo, dámy a pánové, potřebuje trošičku upravit, protože dívejte se na to. My tady potřebujeme dodělat tyhle šroubky. A já říkám šroubky, ale to jsou šrouby, které by se daly použít na Ježíše. Takže já teoreticky to přimontuju. Ano, skvělé. A hotovo. Kolo je ready, dámy a pánové, máme náš to-do list hotovej. Fantazie, nicméně zdaleka nemáme jednu část. Nainstaluj valve cover back in the engine. Takže se budeme podívat na to, co pohání tady tuhle bestii. No co tam bude? Takže v první řadě musíme odemknout, musíme samozřejmě zvednout kapotu, pak musíme přejít. To je ale humus. Co to je? Můžeme změřit olej? Počkej, kde to je má? Kde to má? Moment, dámy a pánové, kde to má olej? Já myslím, že nemám olej. Tam mám olejový filtr. Kurde, já nemám takovou tu sraničku, no nevadí. Máme nainstalovat tady tenhle cover. Takže to je to, co uděláme. Chlusnu to tady, hotovo. Jenomže, stejně jako ty kola potřebovali, šroubky, šroubizny, tak i tohle bude potřebovat šroubiznis. Takže jdeme na věc. Skvěle, ano prosím, přesně tak. Ano, a hotovo. Jak krásně to zapíská, hotovo. Item has been checked, fine. Takže dámy a pánové, máme hotovo. Torque the wheels. Dobře. To znamená, že teďka máme udělat to samé, ale máme jenom utáhnout ty šroubázny. Ono dobrou zprávou je, že my to nemusíme dělat ručně, protože nebo jako ručně to udělat musíme, ale většina těch šroubů je v podstatě hotová, takže my to jenom utáhneme. Tak, samozřejmě modulace tohohle auta je poměrně šílená, můžete si kupovat barvy, můžete si kupovat nové kapoty, můžete si kupovat. Teda myslím si, že můžu. Viděl jsem vizuální upgrady, tahle hra toho má celkem hodně a nabízí toho více, než se zdá. Vypadá to strašně. Já vím, ale nebojte se, vypadá to dobře. Tak, tohle máme, co znamená, máme hotovo. A teďka, buy a tire pump at Caliga in town, talk to your brother Francis, sell firewood to Francis. OK, mě by teďka zajímalo, já tady položím tuhle srandu, jsem to snědl? Ne, dobrý. Já tady položím tuhle srandu, máme motorovou pilu. Já bych strašně rád vyzkoušel něco. Počkej, jede to? Jede to nebo ne? Jede to? Počkej, ježiš, já tak nesnažím tohle, tohle. P je parkování, R je reverse, neutral, D. Takže dáme tohle a otočíme klíčem. Padá to, že to jede. Skvělý, nicméně to nebudeme potřebovat. Mě by zajímalo, my máme jít do Caligas. Caligas. A tohle je ta mapa, kterou vám víceméně hra dá. Což není moc. Skutku, budeme muset najít Caligas a jestli se nepletu, tak to je to 10 z 10. A kde jsme my? Já myslím, že jsme dole. To Roulotte.
Nevím, co to znamená. Nicméně dobrou zprávou je, že si myslím, že jsme tamhle. Jo? No, já myslím, že to bude ono. Těžko říct, jestli to bude ono, ale na to nějak přijdeme. Já bych chtěl vyzkoušet nejdříve pokácet nějaký ten stroman, protože to by teoreticky měl být náš zdroj příjmu. Pěkně jsem mu to naložil. Moment, a teďka ho máme. Ta animace, co to tady je za symbol hordy? Počkej, co to tady je za symbol hordy, seriózně? Ok. Rozřežeme? Fantazie? You can't cut this. Tak počkej, tohle položíme sem. Tohle vezmu sem. A teď, když to fláknu tady, ne? Já bych přísal, že ano. Možná to musím nějak... Možná to chce... Já jsem viděl na videu. A! Dáme, pánové, tohle vůbec nefunguje. Tady tenhle falický výstupek nefunguje. Možná to musíme připojit, aby to mělo nějakou energii. Což znamená, já tady vezmu tohle. By the way, tady máme generátor. Tak teď jsem si vypl proud. Později budeme pokládat kabely a tak dále. Tohle je teda moje druhé auto, které vypadá teda asi tak tisíckrát líp než to první. A tohle má, ježiš, co to je? Shifter, no můj ty tondo. Jsme na neutrálu, takže zařadíme jedničku. Kde to má ruční brzdu pro Kristovy rány? Má tohle vůbec ruční brzdu? Haló? Má to vůbec kola tohle auto? Kola dvě tady, kola dvě tamhle. Tady máme ten tahač, hej, tak počkej, ne, to by... To přece, moment, oni to budou mít, oni to budou mít na volantu, ne? Někde. Světla. Parkovací brzda. No, vidíš to, tak jsem ještě v životě neviděl. Ale já jsem toho moc neviděl v rámci amerických aut, takže to je ono. Budu potřebovat zařadit zpátečku. Ne, to je neutrál, výborně. Tak, to je zpátečka, abych tam chtěl nadsouvat decentně, připojit to a uvidíme, jestli to můžeme opatrně jak připojit, ale to je profesionální tohleto. Už jsem to minul, ale to nevadí. Takže uděláme takovéhle popojížděníčko. Zpátečku. Divný, že zpátečku musíš dát. Tak. OK. Asi je OK. Jdeme ven. No, tak to je moc OK. Počkej. Handle. To přece nějak připojíme, ne? Tak já ještě popojedu. Já ještě trošku popojedu. Co znamená, že zařadíme, počkej, klíčem, jedničku. Popojedem. V pohodě to takhle? Tohle zavřem. Ty vole, co to je za kapler? Ano. Jo. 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 Ne. Jo. A kurde, jak to mám rozštípnout, ale. Ty vole, ale... Tady nějaký nenápadný čudlík. Kill switch, on. Aha, pojď, to je tady na benzín. Ježiši Kriste, to jsem vůbec nepotřeboval tohle. Jede to? Vypadá to, že to jede. Vypadá to, že to jede. Rozčí, počkej, no, podívejte se na tu nádheru. Kill switch, yes. OK, takže teoreticky takhle to máme. Takhle to funguje. Tohle vůbec nepotřebujeme, ty tady prostě nebruč. Ty tady vůbec nebruč. Dobrou zprávou teda je, že tohle auto nám bude sloužit pro to, abychom jezdili po lese, sekali to dřevo a poté ho ve finále prodávali. Takhle budeme vydělávat peníze, což jako ano, budeme potřebovat. Nicméně, my máme teďka jiný úkol, my musíme, protože to se, jako já nejsem expert na kola, ale řekl bych, že máme trošku vyfouklé gumy. A tím pádem, když se podíváme na náš to-do list, takže máme jet do toho města a tam si koupit pumpu. Takže jdeme na to. Tak, to je ono. Výborně, jede ruční brzdu dolů. A my jedeme do města. Ovládání v téhle hře vozidel je poměrně fajn, vážně. Je to precizní, protože součástí téhle hry je velká část je při závodění. Kdy vy si snažíte, vaším cílem je vytunit si tohle auto tak, abyste v rámci těch jednotlivých závodů mohli vyhrávat. Co je zajímavé, já teďka úplně cítím, jak to klouže pro boha živýho, protože nemáme gumy. Nicméně, takhle vypadá mapa, já nevím, kde jsem. Pokud vy víte, kde jsem, tak mi dejte vědět, protože já nevím. Ale přijdeme na to. No, tak to vezmeme tudy. Ježíši Maria. Ono to strašně klouže, jo. Ono to strašně klouže. Ono to nedopadlo úplně tak, jak jsem čekal. Takže zařadíme zpátečku. Zařadíme dopředu.
No, tak to je teda skvělý, kruci, práce! Takže naštěstí v koši dáme, tady v koši, v kufru máme tady tohle. My to placeneme na zem. Ten to nechtěl placenout na zem. Placeneš to na zem. Zatáhneš tady. A teďka taháš páčkou. Víte, jak to vím? No, protože jsem si udělal domácí úkol a už několikrát jsem, řekněme, ale to je zrádná, zrádná zatáčka. Tady postavit nějaký scrapyard, tak každý den, jak se jmenovala Leontýnka. A G duchové, máme nový gír. Tak, to bys nám mělo stačit pro Kristovy rány. Já jen trošku zkusím couvnout. Dáme teda reverse. Yes. Wow, hotovo. GG. Už jsme docouvali. Vážně? Kruci. A! Kamu, jak se z tohohle mám dostat? Už to by bylo lepší to auto prostě prodat, koupit si nové, ne? Oh yes, pohli jsme s tím, ale jedeme dozadu. Jdeme, panové, tohle bude dlouhý den. Tohle bude hodně dlouhý den. Ty vole, teď jsem to vytáhl, on tam zase vjel. Tak já to pustím, okej, okay, já jsem to vytáhl, trvalo mi to dlouho, ale jestli to pustím a ono se zase rozbije. Ne, je tam zpátky! Jsme dohráli, mám to jako refundnout tu hru nebo jak? Bože, to byla zkrátka, to mi tak ušetřilo čas tohleto, já jsem úplně, to nevím, co budu dělat s tolik volným časem. Já to začnu z toho tuhle hru. Bylo to 19 minut. 19 velmi umorných minut. Tak, modrou košili, ok, ještě jedno pro boha živého, já to auto radši poskládám váleček po válečku znova, než bych to musel dělat teda, ježiši Kriste, ok. Jakoby, už tohle někdy dělal, nezdá? Se? Vám? Trochu? Tak, dámy a pánové, máme si koupit pumpu na kola, yes! Takže na první pokus pojedeme opatrně, protože víme, že tahle hra je nejenom proklatá, ale zároveň se prostě zlá v první řadě. Takže dáme driving a pojedeme jak babička, která 40 let neřídila, nebo člověk, který dneska, tuhle chvíli, v téhle okamžik dostal řidičák, ok? Žádné další blbosti, tady tohle se fakt časově se nevyplácí. Ono točí, jak to klouže, protože nemáme tu pumpu, no. Tak, tady trošku zpomalíme. Výborně. Kamo ne, ale tak. A zase jsem tady. Já, ale přísahám bohu, vole, že já jsem se úplně... Je tohle opravdu nějaký simulátor na hromnice o den více? Je tohle Edge of Tomorrow? Protože mně připadá, že furt dělám to sami dokola, já bych si řekl, já už jsem tohle jednou nebo dvakrát dělal. Přijde, ale nejhorší... Ano? Ano, hotovo? Ano, hotovo? Myslíte? Já si nejsem jistý. Ano, vypadá to, že máme hotovo. A teďka prostě, jak si minule jel jako babička, tak teďka prostě pojedu jak Fred Flintstone. Prostě pomalu, opatrně, kdyby všude byli dinosauři. Jo, úplně v pohodě, zapni tu káru, zařaď, dáme tam driving, odbrzdíme a jedem. Decentně, já fakt, teď už to nebudeme dělat, jak to klouže, jak kdyby byl na bruslích. To je on. To je ta zatáčka. A já teďka zastavím, zabrzdím do nulového pohybu, ruční brzda, otevřu jdu ven, podívám se úplně, zatáčka, přesně, tady 35 stupňů, výborná práce, olíznu si, abych to měl, vítr fouká z jihu, slunce tady, takže podmínky jsou takové, prostě vybrat jednu zatáčku, jak to může být těžké. Já jsem tady jako na jehlách, tady je sterako, dámy a pánové, já vím, že to neuvěřitelné se možná, je to skutečnost, já jsem skutečně tuto zatáčku vybral. Neskutečně, kamo, ok, v pohodě, dámy a pánové, nebojte se. Já řidičský průkaz mám už x let, najezdil jsem se tisíce a tisíce kilometrů, jsem profík. Cesta! Normální cesta pro lidi... Hej, já vím, že ono to vypadá, že to prostě dělám pro humor, jo? Ale já humor teďka necítím! A red, jo, steraku, stop doing this bullshit! Tak, a teďka jak Vánek, ale jak Niki Lauda. Počkej, ten nebyl jak moc Vánek. Tak, tyjo, to je jiná, tyjo, jak to teďka na té silnici drží. To je jinčí kapčo. Získávám důvěru v mé řízení zpátky. My god, tak máme 13 hodin natočeno videa a ještě jsme se nedostali ani přes tutoriál, boží. Čus větrníky.
to vystřihnu. Neříkej se zase. Mám otevřený kufr, to nevadí, to je pro aerodynamiku. Takže jsme v městě, bože, já tomu nemůžu uvěřit. Já si připadám, že jsme dohráli, ten endgame boss, silnice byl poražen. Tak a někde je tam 10 z 10, což si hádám, jestli si dobře vzpomínám, tak to je ten shop. Ojoj, tady jaká budka. Co je tohle? Co to tady prodáváte? Cheese curd potatoes. Dámy a pánové, tady budeme dělat putín. OK, cool. OK, cool, tady to padá, šmada. Proč tu nikdo není? Kde jste všichni? Dámy a pánové? V tomhle městě nikdo nežije. Tady, mají tady ale krásný kostelík. Ale to je pěkný kostelík, jo? Má celou jednu texturu. Tady nějaký Quickie Mart, který vypadá, že je zavřený. A my potřebujeme najít tu benzinovou pumpu, která... No zatím ty baráky vypadají všechny úplně stejně. Kde pumpa? A! Tohle vypadá jako jiný barák. Tak, vypadá dobře. Oh my god, to je pumpa. Tom... Ah, Caligas, to je ono! To je ono, tak počkej, kde máme, tady není ta šipečka, kde máme, já vůbec nevím, kde, viděli jste, že dámy a pánové, vždycky tam máte šipečku vedle toho svého signálu, kde máte, tady máme palivo, já protože, já mám také tušení, že aktuálně tohle není dobré číslo, které se týká, kde to bylo, nalevo? Napravo. Paliva, není dobré, takže zaparkujeme, ruční brzda, vypneme motor, vystoupíme, plivneme na to auto. Ty brďo člověk! Dobrý den? Co se vám to stalo s ksichtem? No nevadí. Pan Jacques. Ale to je těžký flanel tohle. I see your vehicles. Jo? A čím? You know we have... Oni umí... Vy umíte odtahovat? Ježišmarja. Tire changer. Ty vole, to je hodně pokročilý. Tady je ten motor. OK. Tady máme maple syrup. Moje anxiety po téhle cestě vzrostla. Já se tady vůbec není. Pruning loopers, mně se líbí, jak tohle prostě kombinuje úplně dvě neslučitelné entity, že prostě na jednu stranu sekáš stromy, na druhou stranu děláš javorový syrup a pak prostě závodíš autem. A co to, kdo to, jak? Dobrá, my chceme pumpu. $44. $44? Brácho. To jsi neviděl, když jsi psal ty ceny, ne? No nic, napumpujeme kola. Má to 20 ps. Tady vždycky v autě máš takovou, asi tady takovou kartičku, která ti řekne... Jak bys to měl napumpovat? Jak já mám vědět z hlavy? Počkej, já jsem teďka měnil jsem kola nedávno. Tohle má 20. A to je dobré, ne? Já to napumpuju, aby to vypadalo, že to je v pohodě. Tak, to vypadá cajku. Jo, to vypadá v pohodě. To bude vypadá... Tohle ještě, počkej, párkrát. Tak, decentně, dobré, tak teďka snad nebudem klouzat. Tak, to jsem trošku možná přepumpoval, to nevadí. Já se schovám teda do kuféru. Dobré, dáme pánové, to už začíná vypadat, že by mohlo možná fungovat. Tak, a teďka musíme natankovat. To znamená, očroubujeme. Tady taky pěkný držáček. A to jsem nechtěl udělat, tady máme, jsem vytáhl skrz pevnou hmotu, nechci. A půjdeme natankovat, co tady máme. Máme tady Sans Plomb, anebo Super. 69, 420, no pěkně. Akorát, tak dáme si ten normální, já nemám vůbec žádné prachy. Nalijeme si tohle. Ew, disgusting, you can use this peasant fuel. Aha, výborně, takže budeme, dámy a pánové, výborně, takže jenom, výborně. Tak, nalijeme si. Liju to na zem nebo kam? Děje si něco? Je tam něco, tak počkej. Já to naliju. No ale tak ať nás zbírou nějaké peněze. Tak já dám, ať mám 30. Liju tam něco? Asi jo. Takže to je ono. A co bych si, když už jsem tady, co byly ty další questy? No nevím, zapomněl jsem. Hej chlape. Barva. Rust repair kit. Dent repair kit. To bude, počkej, ty můžeš poškodit auto? Kafe? Dáme si. Tak jsem ho sežral. Co to tady, můžu jít něco ukrást? OK, já myslím, že jsme svoje auto opravili, díky bohu za to. A já doufám, že teďka pojede lépe. Co znamená, že teďka bych navrhoval, že půjdeme zpátky domů. Benzín máme, benzín definitivně máme nový.
A teď, zase mi to nebo to fakt je líp. A teď půjdeme zpátky a podíváme se na to, co jsme vlastně měli dělat. Kostel! Kolik hodin? 12 hodin. Ty brďo, kostel, ale pěkně kostelí, zastav to. To zastaví. Pěkně kostelí. Ale asi jsem nějaký hříšník, nemohu vstoupit. Počkej, podíváme se. Haló? Máte místo pro jednoho hříšníka navíc? Asi ne. Už jste rozvonili, oni úplně pachaj, je venku, zastavte ty zvony. Jsem asi notoricky známý tady v tomhle městě. Jedeme domů, tady na mě vole všichni kašlo a nikdo tady nemá ksich, tohle to je hruza, tak v Brně. Jako, já bych vám přál zažít ten rozdíl toho, když to budete ovládat bez nafouknutých gum a s nafouknutýma gumama, protože tohle je skutečně úplně jiný příběh. Teďka se nestane ten moment, kdybychom se vážně nějak nabourali, prostě tady není možnost. Já jsem naprosto pod kontrolou a to neříkám jenom proto, abych to střihnul, aby v zápětí tam byl moment, kdy nejsem pod kontrolou. Ne, to, takhle to tady neděláme. Já, dámy a pánové, skutečně jsem pod kontrolou a já jenom tohle říkám z toho důvodu, abych slavil ten úspěch. Aby jsme ho slavili společně, ne jako tým. Tak, tady je ta dlouhá část. Tam je dokonce napsáno break, to je to místo, kde jsem se vždycky vysekal. Ono to je dokonce na mapě napsané, jak pro idioty. A já jsem se tam vysekal, a ne jednou, dvakrát. Toto číslo nehodlám zvyšovat, jenom kdyby se někdo ptal. Takže tady měla být taková. Jo. Dobrý, jedeme domů. O, domové sladký domové, jak jsi mi chyběl, domové sladký domové, výborně, jak jsem krásně dokonce zaparkoval, jsem ze sebe nadšený. Vypneme motor, ať neplýtváme to palivo, které mě stálo ponožky, a teďka, tady máme tohle kouzelnou tabulku, která mi říká, že teďka, talk to your brother Francis, a pak, že mu máme prodat dřevo. Ale kde je Francis? Co to je? Pas, beau, mas, gentil. Proč je to všechno francouzsky, vole? Kdo je můj brother Francis? Javel, dong, Jacques. Ok, prostě, dobře, máme mu, ok, máme mu prodat dřevo, ok? To zvládnu. Prostě nasekáme tenhle strom, který už minule padnul. A prodáme mu nějaký firewood. Co to tady je za malebná prohlídečka? To se mi ale tady celkem líbí. Já, pánové, taky krásný život, není to nádhera? Newspaper, počkej, co to je, ten nějaký lore tady? Noviny, já si můžu udělat oheň. Já si vážně můžu udělat oheň. Ne. Počkej. Mám všechno, co bych mohl potřebovat. Mám větvičky, mám strop, moment. A tady jsem ještě viděl tohle. Co si spal pravé oko, co to kurňa bylo? Dámy a pánové, můžeme si udělat oheň? To mi možná pomoct z mojí maple syrup. Jako už jsem rozdával lepší oheň, ale možná. Já jsem stvořil oheň! A už to nemůžu ani sebrat. Jeboj, dámy a pánové, poslouchejte. Jak to praská to dřívko. To je vlhkost, která odchází z toho stromu, ta glukóza, celulóza, co se... Výborně, takže tohle funguje. Takže, co jsme si udělali? Otestovali jsme, že to skutečně je firewood. A můj brácha, ať je kdekoliv ten pasdrát schovaná, bude teoreticky schopný mi tohle přijmout. Co to tady máme dál? Buggy part tubes. Bugina? Tady máme potom... Ty brďo, budeme stavit nějakou buginu. A pak se můžu okoupat. Akorát to je asi zmrzle, nebo co? Já si to uložím s dovolením. Safe. Ok, že musím zapnout počítač. No electricity. Ty vole, 30 překážek. Tak počkej, tady máme generátor. Ok, elektřinu máme. Počítač jede. Já si sednu. Wow, dívej se na to. To je krása. No jak za starých časů. Mi upadl čudlík tady. Windows čudlík mi upadl. Computer is still booting. Tyba, to je reálný, to bude, dějte se na to, tak se podívám. To je ale celkem fajn život, dívejte se na to. To je dobré. Pokud se ta hra nezvrtne. Uložit. Ukládá se to? Připojuje se přes AOL. Dáme, pánové, já myslím, že to moje postava dostala. Ty, co je to za hru? Jak se, já jsem už řekl uložit, ne, že máš hrát, ty praselíne. Co jsem to hrál, co to bylo? To byl nějaký Baldur's Gate?
Uloženo? No, výborně. Zapl jsem počítač na 5 minut. Generátor vyplýtvaný. Co je tohle? Relay conditioner. Jo, dobře, tak on se mi bude desanandu. OK. No, tak to je super. Já jsem celý den prohrál. Já jsem ale Kemrlína. Jak se to vypíná? Dobrá. Já chci prodat bráchovi nějaké to dřevo. Co znamená? Nasekáme tady nějaké dřevo. To už jsem očividně nasekal. Tak, jsem tady symbolicky, co to tady je? Co je tohle? Co to je tohleto? Proč to tu mám? To je můj, ne? To je moje dodávka a já tady dělám také. Už začíná se ale brutálně smívat. 19 hodin a už úplná noc. No dobrá, tak pojďme to dodělat. Co tam zapneme? A já jsem to tady schválně nanosil, aby jsem nemusel vchodit tam zpátky. Tak, naštípeme si to. Kurde, teď má potřebu nějaké světlo tady. Já musím říct, že tahle hra, dámy a pánové, má styl a fakt mě to baví. Doufám, že vás baví taktéž. No tak ale teď nastala ale extrémní tma. Naštěstí mám baterku, můžeme hrát Silent Hill, no tak to je skvělý. Nepůjdeme se vyspat radši. Tak, OK. Myslím, že dobré, já to vypnu, ať mi na to neplývá palivo. Půjdeme se vyspat, ty vole, kdo to má hrát takhle v noci, takový Silent Hill hrozný. Ještě zavřu dveře, mi tam nelítají komáři. A tady taky. A jo, to je fakt cool. OK. Já bych rád šel spát. Můžeme jít se vyspat? Spát. To bylo jak zvuk z fazmofobie, když máš haunting. Vyspal jsem se? Kolik hodin? 1 ráno. No tak co to je za spánek, ale. Spát a znova. Kéž by to takhle fungovalo v reálu, umíte si to představit? Tak, pěkně. A už zase den, 6:30. No tak to je ale nádherný čas na stávání. To je prostě nádhera. Fajn. Teď to musíme donést k bráchovi. Ale, vole, netuším, kde můj brácha je. Nebo kdo můj brácha je. Počkej, nebude to tady někde napsané. Talk to your brother Francis. OK, ale já mám červený maple syrup. Mám jako žízeň? Voda není implementovaná. OK, vezmu si tady maple syrup. Ečko. OK, to je v pohodě. Jsem se očividně... Car meet every night, abandoned grocery store. Oh, to je tamhle. Mně se tak líbí, jak tahle hra je taková strašně. Já bych to úplně minul. Snack delivery. Search driver. Hele, to je práce. Oni chtějí práci mi nabídnout, to je dobré. A co je tohle? Je to nějaký vzduch? A venku je kolik? 20 stupňů. Ne. 16, 15. Nice. Tak jo, jdeme to dnes k mému bráchovi. Ale to bude mít pár takových drobných detailů. Převážně v tom, že já mám nejmenší tušení, kde můj brácha je. Máme vůbec palivo? Máme, OK. Takže, dáme reverse. Zacouváme, jo počkej, ta parkovací brzda divná. Já jenom potřebuji trošku popojet. Tady si pak postavíme tu továrnu na ten maple syrup, jo? Jenom trošku popojet. Já jsem zapomněl, že to je, já držím čulík dopředu a ono to jde dozadu, no. Já takhle trošku nacouvám. Co to tady je za srásk pro Kristovy rány? Kdo to tady udělal? OK, OK, v pohodě. Zapnu tu parkovací brzdu, mi to neodjede to auto, já ještě budu potřebovat. Kam ale to je risky, tohle je risky. Tak, naložíme tohle. Já musím říct, že čím jsem, já nevím, starší hráč, a teď já nemyslím věkem, ale takovým jako, že už jsem vyzkoušel spoustu věcí, tak já mám mnohem radši hry, kde inventář není inventář, že by to byla nějaká ikonka, ale fyzické objekty. Mě to osobně přidává strašně hodně na tom prostě zážitku, že já vážně něco dělám. Přijde mi to neuvěřitelně cool, ale třeba jak to dělalo, jak se jmenovala ta hra, kde jsme nakládali furt ty auta, Gold Rush, taky, výborný, že jo, hezky uděláno a člověk hnedka ví, co dokázal. Pěkné. Takže teďka musíme jít za naším bratrem Francisem. Musíme se zamyslet nad tím, kde je. Tam je Pas Beau Mais Gentil. Tak to bude asi můj brácha, ne? Tak pojedeme. Jeli jsme doprava, teďka pojedeme doleva. Tam je napsáno něco francouzské. A nebo ještě naložíme ty dřeva, když jsme to ještě furt nedokázali udělat, že jo? Tak tohle, ano, prosím, no. Tak katapultovali jsme. Oh. Tady jsou bráchovi to dřevo. On bude, co jsi s tím dřevem dělal? A já nic, jsem ho nasekal. No to co teda nesekal? A jedeme! Takže, pokud tamhle nebude můj brácha, tak fakt nevím, kde jinde by mohl být. Takže, vůbec se tě nebudu znepokojovat. Počkej, co dělá tohle? Transfer case. What?
to kurňa znamená transfer case? Tak, tady nějaká budka, to by mohl být můj brácha Francis, ne? On byl vždycky tak trošku divnej. Hej brácho! Pěknej barák. A někdo tam sedí. Seš můj brácha, kdo ti pomaloval tvůj barák? A to vypadá nadějně, to vypadá velmi nadějně, dámy a pánové. Já to tady zaříznu, dáme parkovací brzdu. Vypneme motorána, ať neplýtváme palivo. A jdeme ven. Kolečko, firewood, yes. Tohle vypadá na... Hej, ty vole, můj brácha nějaký úspěšný podnikatel, nebo co? Proč já žiju v také hajtře, on má taky... Co to... No jasně, že má tady nějaké vodní nádrže. Ty jsi můj brácha? Iš, jak se na mě pomalu otočil Francis. Good day, eh? Glad to see you, little brother. Co kdybych šel s tebou bydlet? Já žiju v takém srubu, ty tady máš taky palác. Ne? Někdo ti pomaloval byt nějakým stromem. Nemůžu si tady o tebe něco pronajmout? Hej, brácho, nedělej krky, ne? Dobrá, takže, prodáme dřevo. Možná bych mohl trošku popojet. A teď je dole, já jsem to nechal odparkovat, já si říkám, že jsem tady někde parkoval. Tak, teďka prodáme, mě by zajímalo kolik, takže počkej jo. Aby jsme natankovali nějakou půlku nádrže, nebo kolik to bylo, jsme vyplýfali 14. Pumpa na kola stála 40, takže teďka budu čekat kolik. $5 za jeden. What? Tak to je úplně insane, můj brácha je úplně pitomec, on já úplně zneužívám jeho dobroty. Beru zpět jedno dřevečko, on mi dá za to $5, to je blbec. To je blbec. Tam panové, já jsem nejdřív myslel, že ten můj brácha mě prostě zneužívá, ale on je očividně strašně, strašně, strašně bohatý. A on prostě úplně, jo, jo, potřebuju, jo, jo, dřevo, jo, Přesně, přesně potřebujeme dřevo, tak mi ho dones. Tak jako když někomu chci dát peníze, ale nechce, si připadá jako blbě za to, tak mu dáš jako úplně, no, takže můj brácha je vlastně úplně největší MVP. To je hodně cool. Dámy a pánové, dobrou zprávu teda je, že výdělek nebude tak problematický, protože z jednoho stromu, a to jsem kousek z něho dokonce spálil, jsme vydělali hodně. Takže úplná parádička. Pojďme se na náš to-do list, no ale takhle si tu naši farmičku na maplovej syrup postavíme úplně hnedka. Tak to je úplně super. Pěkný driftíček jsem hodil, Vin Diesel by se na mě, za mě vůbec nestyděl. Tak. Takže, co náš to-do list říká, nějak se to update, nebo to úplně zmizelo? Máme hotovo. Dámy a pánové, zdá se, že tohle je teda finále tutoriálu, který nás naučil zacházení s jednotlivými aspekty a dalšími věcmi. Já jsem postavil... Wait, one item has been checked? Tady toho je víc? Tady se nám to bude takhle otevírat podle toho, co odemkneme. Jo, takhle. Takže v téhle hře nás čeká očividně hodně dobrodružství. Ukázali jsme si vážně jenom začátek. Jak říkám, tady tohle podle mě bude potom ta farma na ten náš maplovej syrup, budeme moc sekat více dřeva. Já musím říct, že tahle hra je moc fajn. Pokud máte zájem o další videa, tak definitivně vyjádřete názor. Pokud čirou náhodou se vám video líbilo, tak tam hoďte i like. Ando, mě je blbé takhle o to žádat seriózně, ale prostě to YouTube algoritmu pomáhá. Takže kdo ještě nemá odběr, odběr, a kdo nemá like, tak to tady hoďte. Děkuji mnohokrát za veškerou vaši lásku a péči. A doufám, že se brzy uvidíme i u dalšího videa.